kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Zase nějaké dvojice příkladů pod sebou, tak jak spolu souvisejí. No, 11 minus 4. Víte to někdo z paměti? No já ne, tak já si to rozdělím. Já si to rozdělím nejdřív. Do 10 musím odečíst minus 1 a potom ještě minus 3. Takže 11 1 je 10, 3 je rovná se 7. A 11 7 rovná se 4. Bez jedné, bez 6, bez jedné, 10, bez 6, 4. Aha, tohle vypadá. Takže 11 minus 2 rovná se 9. No, no, rovná. Čili 11 minus 9 rovná se 2. Tady to vypadá, jako kdyby stačilo se podívat dolů. 11 minus 5 rovná se 6. A 11 minus 6 rovná se 5. A nemuseli jsme počítat. Tak teď to záleží na vás. Jestli se chcete naučit počítat, a tím spodním příkladem si to zkontrolovat. Nebo chcete se naučit podvádět. Takže zakrejte si ten spodní. 11 minus 3 rovná se 8 a ten kamarád. Příklad. 11 minus 8 rovná se 3. 11 minus 0 <hým> rovná se 11. Ste ani nemuseli nikam koukat. A 11 minus 11 rovná se. Úplně všechno zničený. Nula. Tak, další řádek zkuste sami. Já si myslím, že tohle cvičení vám půjde.